Jak víte, už několik týdnů běží tendr na místo generálního ředitele státního podniku Lesy České republiky, naprosto strategického státního podniku, už jednoho z mála, který tvoří rodinné zlato z hlediska vlastnictví České republiky. A my jako sociální demokraté jsme velmi znepokojeni. Podle našeho názoru nestandardním a netransparentním průběhem tohoto výběrového řízení. Co konkrétně se nám nelíbí, dámy a pánové? Ještě v pátek oznámilo ministerstvo zemědělství, že z původních 9 kandidátů je ve hře stále 5 men. V neděli oznamuje ministr Bendl v televizním pořadu, že má vytipovány 3 zájemce, se kterými chce ještě hovořit a posléze oznámí vítěze. Dny běží dál, státní podnik je stále řízen pouze prozatímně, a to v situaci, kdy například z hlediska církevních restitucí je před státním podnikem Lesy České republiky velká agenda. Stejně tak sociální demokracie kritizuje nekoncepčnost práce státního podniku a také poslední nálezy NKÚ ukazují, že ne všechno z hlediska hospodaření bylo v Lesích České republiky v pořádku. My dlouhodobě od roku 2008 požadujeme hloubkový audit hospodaření státního podniku Lesy České republiky. Ani jeden pravicový ministr zemědělství takovému požadavku opozice nechtěl vyhovět. Myslím, že je zcela na místě, aby jsme vyzvali ministra zemědělství Petra Bendla, aby urychleně dořešil personální situaci z hlediska obsazení pozice generálního ředitele ve vedení státního podniku Lesy České republiky. Máme obavu, že se totiž stalo předmětem vnitřních půtek v rámci koalice a v rámci Občanské demokratické strany. My nepotřebujeme jako Česká republika v čele takto strategického státního podniku žádného politického trafikanta s průkazkou ODS v kapse. My chceme renomovaného odborníka, který bude schopen dlouhodobě nastolit pořádek ve státním podniku České republiky, přijde s jasnou koncepcí, která přetrvá i přes parlamentní volby a demokratický způsob výměny vlády a zejména vrátí Lesy České republiky hospodaření, které bude transparentní a které bude maximálně efektivní. Myslím si, že takto by měl ministr Bendl postupovat. Nejenže neznáme jména těch 3 lidí, o kterých on teď uvažuje, dokonce není známa ani výběrová komise. Média pouze spekulují, kdo je členem této výběrové komise. Sám ministr Bendl řekl, že to složení uveřejní až po samotném výběru generálního ředitele. To všechno znáší ohromné otazníky nad celým procesem výběru generálního ředitele Lesů České republiky. Takže ještě jednou, my jako opozice vyzýváme ministra Bendla, aby okamžitě zveřejnil členy výběrové komise, aby bylo jasné, kdo tedy posuzuje odbornost o nich kandidátů, kdo jsou zbývající kandidáti, kteří postoupili do nejužšího výběru, ze kterých tedy bude vybrán definitivní generální ředitel, a zejména, aby ten proces byl co v nejkratší době a transparentně dokončen. Jakmile se dozvíme, kdo vyhrál, jsme připraveni samozřejmě komentovat takovýto výsledek výběru a bude to zcela odpovědností ministra Bendla a vlády Petra Nečase, zda se tedy do státního podniku Lesy České republiky vrátí určitá stabilita, podnik začne fungovat podle odborné koncepce, anebo zda nadále budou přetrvávat podezření nad nehospodárností, špatným hospodařením a nad tím, že v čele Lesů České republiky bude nějaký trafikant Občanské demokratické strany.